Takže lidi, zdraví vás Rošík. A Kopec. A my vás vítáme na našem novém kanále, kde budeme natáčet vlastně FIFA 14, což vidíte už. A vlastně budeme hrát kooperativní režim. No a chystáme někdy v budoucnu i nějaké třeba kooperativní hry. Takže nám můžete do komentářů napsat, co byste třeba chtěli. Dnešní dílo je takový testovací, protože nevíme, jak to všechno bude fungovat. No. Tak jsi už jsi v tom lobby? Jo. OK. Jen to ukazuje jenom online, že tady nejsi ještě. Počkej, už tam jdu. No jinak jsme v divizi 4, vlastně z 5 diviz, jsme ve 4. a potřebujeme výhru, nebo vlastně aspoň 2 body, aby jsme zůstali v té 4. A tak máme 5 zápasů, takže to je easy. Jdeme do takovýky lobby, jdem hledat. Jinak hrajeme za Real, což je pohodka, protože tam je Ronaldo. A jinak my jsme se rozhodli natáčet, protože už to hrajeme tak měsíc a spolu a dost failíme někdy, obzvlášť včera vlastně. Jo. tak jsme se rozhodli to natočit. A z toho taky něco máme, a i vy. Tak najdi, to hledá nějak dlouho, ne? No, konečně. Tak jdem na to. A menší lagy mám a to bude dobrý. Ještě pak snížím ty FPS. Koho tu máme? Manchester City, toto ještě nebylo. Tak jdem na to. Má menší lagy, takže to pak možná zmenší. Dáme tam nátlak týmu. Oh. Nedá. Na pohodu Pepe to jistí. A jinak budeme natáčet bez cenzury. A jestli vám to vadí, tak běžte pryč. Protože někdy to fakt nejde jako. Obzvlášť tečka. Ty čo? Tak to začíná prostě. Počkej, to nastavení FPS je v nastavení frapsů, jo? Mhm. Já to pak snížím trošku. A jinak hrajeme dvakrát 6 minut. A vlastně tyhle videa by měli vydávat každý den. Budeme se snažit každý den. A v každém videu tak 2 zápasy. To akorát vyjde. Skipni, už nějaký útok by to chtělo. Se rozehráváme poprvé. Pojď. Hezký míč. Uvidíme, co teď vymyslí. Do píči. Já mám. Sami Khedira. No, když dostane míč do křídla tenhle player, většinou následuje nebezpečný centr, kterým hledá nabíhající spoluhráče. No, škoda. Ještě, škoda. Fum. Jinak v tomhle zápase omluvte ty lagy. Trošku se to laguje. Píče. Jsem nevěděl, že to tak bude náročné. Pojď. Ronaldo. Pojď na centr. Hlava. Hej! To byla hezká akcička. Bale. Pojď, hlava, gól. Pepe! Ještě. Yes! Khedira! Konečně se trefil. Golman sice dělal, co mohl, ale proti tomu... Khedira Lamertinu. Ano, Karol Polák by řekl, vynikající.
Možná tam Ty bylo jsi- hlavně ty komentáře mě vybosáky. ale stejně končí v síti. Tam vykle. Jak by řekl Karol, Už jsem ho nemohl poslouchat. Úžasný technik a ze soubojů 1-1 Beánek jako šafrán. Modrič. Kdo nezná, nepochopí. Nebezpečný únik zlikvidoval včasným a hlavně přesným zákrokem. Ty modré, no tak ne, no. Je pomalej. Yaya Touré. Propracovává se do pozice pro zakončení. Yes. Fantastická šance. Tu piči, pič. A, Nasri. Ale to bylo nic. upozornění na To je Facebooku. Casillas. Ale Kající šance. Oh, damn. A je vyrovnáno. nevadí, nevadí. Hrajeme svoji hru. To byla krásná střela, výborná Oh, přihrávka, to zázal ale ty nebo já? Já. Ty koko. A tak, sorry, jak jsem to měl zpracovat? Vám to zpracovat jak debil. Osvědčil skvěle. Který hrál, Když vole. překazil Jsem si že hrál gól, že přihrávku může vole odpočívat. Rozhodčí nařizuje volný Jako útok fakt. pro Manchester City. S rozehrávkou volného Vybraný jako přívodu šafrán. Am. Ramos. Ramos. Míče je třeba dobře přihrát Tak a tím kokot. pádem přejít do útoku. Stefan Jovetic. Marcelo. Ale to není normální, vole. To není schopný nahrát, vole. Mačkám prostě do běhu, on to nenahraje, vole. Poradil si na jedničku, zneškodnil opravdovou pumelici. Aha. Centrovaný míč. Jedna dostupná aktualizace. Jovetic. Nic. Pepe. Na poslední chvíli zatáhl za záchrannou brzdu a Zás, uklidil míč do To je bezpečí. bal. Skvělá ukázka obranné činnosti. Tak dopak dole, vole. Navas. Na levé straně se nabízí možnost. Pepe. Čistý zákrok. Pepe. Tak. Dup. Obrana uspěla. Ještě mám nebe. Výborné Hej, čtení. co on tam dělal, ten Ukradnou zmak? soupeřovu přihrávku. Největší debil. Jak to mohlo zpracovat s patama, vole. Dávaj tím vzduchem. Co? Vole. Zachycením přihrávky Pojď dokázal už. skvělou schopnost poziční hry a předvídavost. Cristiano Ronaldo. Mám. Běž tam. To by mohla být Di Maria tam je. Je tu centr do vápna. Benzema. Kvalitní pokus o zakončení hlavou, ale... Já jsem chtěl už dřív centroval, jak si mi to Musel by se dostat neoznačil. výše, aby byl schopen míč lépe usměrnit dolů, ale to se mu nepovedlo. To je zmrt. Mě Vencečka poslal fotku. Už má Teď se výborně PS4. koncentroval Jo. a zastavil přihrávku Mhm. soupeře. Ryši. Míč se To odráží. se mu jinak hraje, co? Ještě zabavil. To se asi rozbalilo takhle. My jsme chudí, my máme jenom na počítač. Přihrávka se nezazněla proti hráči. Takže nás můžete podpořit nějakým tím lajkem. Luka Modrič. Modrič. Fantastická šance. Easy, Benzema. Jak to, ten Modrič s tím Di Mariou, vole, stejně od slavy. A nice, třeba. Zakončil nekompromisně z voleje. Krásná branka, takové Jsem se zabombil. příliš často nevidí. Myslím si, že to nedá. Fiero. Jesus Navas. Zabaleta. Marcelo. To je jeho míč. Jinak oba hrajeme Pojď. fotbal, takže víme, o co jde, jo. Vy jste neřekli. Karim Benzema. Po dobrém zákroku mu míč utíká. Pojď, center. Vzduchem dát, vole. Jesus Navas. Na volný příběh. Co, vole? Víc se ho předběhnu. Vekedira, společně to udělal. Já tam mám zase ty debilní kopačky, prostě nevím, Jo, proč mi to taky. dělá. To asi nejde, ne, když je kooperativní. Asi nevím. Ej, to tam bylo? Nebylo to tam nikdy, já jsem tam neměl. Ronaldo. Lol, Ronaldo. Chystá se ke Ej, střelu. Rož, Zabránil Rože. tomu střele. Roh pro Škoda, Real škoda. Madrid.
Pojď. Provedený rohový kop byl Ne. zcela Nevadí. neškodný. Max se do prdele, jo. Hvězd pišťalky Co, hlavního poločas? arbitra Jo. ukončil první půli. Skóre se třikrát Loutka změnilo, zatím. stav 5-2-1. Vystřídáme někoho, nebo můžou? Zatím velmi vyrovnaného Ne, duelu. nevím. Co říkáš, Peci? Oba Jej. týmy předvádějí Třeba dobrý ty jsi fotbal, kapitán, ne? šance byly na Aha, jo. jsou ve vedení, Di ale Maria. není usnout. Di Já Maria. tam ještě nechám tak do 60, Čeká ne? ještě těžká Ještě jo. práce ve druhé půli. No. Jo, ještě ho tam No, nechám. ještě jeden. Jdeme, pojďme. Musí makat, jestli chci se vzat v mužství. Jinak ho treňa vyhodí tady. Teď dochází k nepříjemné Pojď Benzema, pozici. Benzema. Pojď. To byl míč. To je piču, zvole ten Marcelo. Rozhodně ne. Pojď do line. Ne. Já jsem noob. Modrič, chceš? To není, já jsem marný. Mám Pepe, to má Pepe. Tak co s tím děláme? Udělali dobře a logicky Pojď. přicházejí o míč. Marcelo. Mrdají ty lagi. Haha, to byl dojeb teďka. Pojď, pojď, pojď. Ah. Piero. Marcelo. Luka Modrič. Ještě kedera te píču zlého, já vystřídám místo to Di Maria. Manchester City. Co ten Feják tam stokoval v té 16. Zajímavý centr. Udělal to nejlepší, co v tuto chvíli mohl. Máš pedu. Gareth Bale. No on to vždycky trefí prostě do toho hráče. Já nemůžu dávat. Ale tvůj náběh špatně načasoval. Toto pozeme v klidu někdo rozehrát, no tak už pozdě. Mám. Nemám. Kurva. Nasri. Tak za takovou přidávku bych soupeři i poděkoval. Benzema, Benzema. rozběhne. Ještě běží. Postupuje dál. Benzema. Kurva. Ještě běž tam, ještě běž. To bylo moc blokové, abych tam moc centroval. Ježíš, to jsem nechtěl. No, jo. Ji viděl a také kontroloval. Je pravda, že tenhle pokus golmana neprověřil. Co dělá? Lol. David Silva. Už já už půjdu střídat, už je 60. Počkej. Ah, dobře, v pohodě. Teď to vystřídám. Takovou se k vyrovnávacímu gólu budou prokousávat krásná rána. Ty voň. Střelíte Po poločase byli úplně na pohodu, ačka tam zdechá půlka jich. Takže tam to Demagu, hodíme tam Iska. A Xabi Alonso místo Žaluda Kedere. A to asi ti necháme tak. Také dálky. To by byl býval gól z hitparády. Tak pojďte chlapci. Ke gólu tady skutečně nebylo daleko. Velmi utěšený pokus. Zás, no. To prostě... Přidání. Jsi si noob, no. Cený přihrávky uprostřed hřiště Co mají jiného ve říct? své moci. Piz, kokot, ne. To je dobré. Ne! Silva. Wow. Celou zlikvidoval skutečně bravurně. Rohový kop pro Manchester City. Konečně, ty vzal si neznámky. Ve škole chill. Jo, pojď. Z rohového kopu nevzniklo žádné nebezpečí. To pak asi společně vymyslí. Tímto Ven! dobré střela. No, Pičo, ani s takovým ještě- projektem neměl vážný problém. Neuvěřitelný obranný zákrok prokázal skvělý postřeh a rychlost. Brankář mu může poděkovat. For fun, že? Bale. Pojď. Kokot. Klubné Máme. přihrávce směřuje To bylo výše for gól. fun tohle. Na Modriče to hodím. No, tak to byl pěkně na piču teda. Prdno, no dobré. Ježiši. Ne, nedá. Prostě... Kolik to je 3-1? 2-2. To hovno. Joha, myslím, že si 3-2. Tam se teďka 2-2, jo? Aha. No ty vole, 70. To dáme. Musíme dát. A Brankáře tam hodím asi solo. nepodržela. Míč Ježiš, odrazil kurva, do skipněte to, místní vyčuráci dva. strany a zaplul tak do sítě. Jo, 2-2, no to bylo fakt, že jo? Srovnává stav fantastického utkání.
Bale. Muže proti muži. Kurva! David Silva. Nádherně se uvolnil. Nesmí. Vole. Roh pro Manchester City. Tenhle rohový kop se sice zapíše do statistiky, ale nic. Faul. Vittorio San Milano z toho rozhodně nadšený není. Pojď rychle. Do běhu. Vzduchem. Rychle rozehraný volný přímý kop. Ty piču, ne! Ještě, no. Mama. Kliši. Dobře. Tohle by mohlo být ohrožení pro branku. Ty vole, já nevím co mám dělat, no. No to jsem dojebal, kurva. David Silva. Můžeme mohli dát gol. Kolikátá? 70 něco. 77. Prosím. Piero. Nasri. Modrič. Tady. Benzema, Ronaldo. Pojď ještě. Rozdílový gól může přijít kdykoliv, čeká nás skutečně nervózní. Lol. Míč se do autu dostává po odrazu od jednoho z hráčů. Pojď vzduchem na Ronalda. Gareth Bale. Center, Ronaldo tam je. Nebezpečný centr. Pojď! Co vymyslí? Do tyče. Prostě. Já si prdel. Víte, Pojď ještě, Isco. výtečně dostává- Ukaž ty děla. Jo! Isco! Vole. Nice. Tak to byla bombil Isco, vole. Přízemní rána, vole. Jeden za nás ještě nedal jiný gol, ne? Jo, jeden jo. Teďka, ne? My jsme ho ještě měli v základu, když se tak dal, myslím, jeden gol. Já jsem si jeden dal. Ty vole, David Silva. to už hrám, ale nenecháme si to vzít. Míč je zamíř. Jovetic. A jde. Kolečko, pojď si kolečko, naše kolečko. To je ono. Ajde. Může se trošku skoncentrovat. Yaya Touré. Stefani Jovetic. To máme. Ramos, Modrič. Nasri. Škoda. Znamenitý centr. Pepe, Modrič. Do piče. Hledá si prostor ke střele. Easy. Těsná koncovka. Vůbec neví, vole, chlapec. Neumí střílet. Nakonec z této šance Pojď. šlo vytěžit mnohem víc, Kurva. že by pracovali nervy. Dobře. Ty si kokodva, jsem to dával vzduchem do útoku, vole. Vzduchem jsem dával tam přihávku do běhu a ty jsi mi to vzal, vole. Nevzal jsem ti to. Vzal to s tím Maxelem, Jak vole. jsem ti to mohl vzít, no. Já jsem to chtěl Maxela, vole, protože Pikus to tak zahrál debilně. To je v prdeli. Škoda té šance, dalo se s ní Jako použít fakt, lépe. ještě offside, ne? Ale vole, tyčku prostě prázdná. Já to napíšu. Oh, Musí být konec. easy. Nesmí projít, nesmí, a co zkouší. To je koko ten Casillas. Čili tomu, kdy to vyšlo vedle, ne? Výborně golman. Bravo střelec. A jo, oni tam mají brankáře, vole. Povedené ukázky svého kůžtu. To byla utěšená. Ne, pojď, dopředu. Rychle ven. Bomby. Vy jste- Ty vole. Jo, Opuštění se easy win. vždycky přineslo Vodka. chvíli pohodu. A uvolnění Jsme a se přesně udrželi. tohle způsobila jejich dnešní velmi A teďka jdeme na důležitá titul. výhra. Já teďka střihnu. Předpoklad postup, tak to musíme dát aspoň Já postup. to teďka střihnu, změním ty FPS, co se tak nelaguje a hned budu zpátky. Takže zatím čus. Tak jsem zpátky. Trošku jsem tam Tak do- to bylo hodně rychle. Změnil jsem trošku nastavení, tak uvidíme, jestli to bude lepší. Vypadá to, že jo. To našlo teďka úplně hned, ne? Ale úplnej lak, počkej.
Tohle je asi dneska poslední zápas. Krásného Asi stadionu určitě. Santiago Bernabéu a vás zdraví Chčia, jenom chčia. společně se mnou i Petr Svěcený. Barsa, zničíme. Je proti Barse, ale zničíme je. Tam hodím útočný styl, Jak dneska v té nátlak posilce, týmu. dneska v té posilce bude z Barcelony. Pojď. Pičo, ještě centr. Zkouší se dostat do šance. Ve vzduchu. Škoda, pojď. Sanchez. To je levej. Marcelo, vole, Afro mu dává sílu, vole, doběhne. Messi, vole, Pojď. to je mimo, vole. Si vocas, vole. Já? No měs mi to dát, vole. Ty jsi červený. No však jo, čekat, ty měl balon. Bale, Škoda, přicházejí o míč. ještě Bale, Gerard. No piči. Ještě Bale, Gerrit. Klíčky tady zkusíme, co? Otevírá se mu Ten Modrič tam skáče jak vocas, vole, kolem. A gól! znamenat šanci. Je tam, Ještě na Bale, nula. Gerrit. Cristiano. To je hláška. Ještě Bale, Gerrit. Ještě poloviční zásluhu na jeho trefě má autor tohoto výstavního centru a za něj mu také děkuje. Celou akci zakončil hezkou Ale ranou v kvalitním centru Garretha Bale, kterému patří na gól. Tak to, kolik to bylo včera s tou Barsou? 7-1? 7-1. Ne, Zopakujeme. 0-0. Sancheze. 1, vole. Jsme nedostali gol. Dostali. Sami Khedira. Teď Jo. se výborně koncentroval a zastavil při Když jsem vybíhal. Už to Kurva. Zkus tam, vole. Xavi. V dresu Barcelony bude jako obvykle nebezpečný Xavi, jehož Pojď. doménou jsou přesné přihrávky. Cristiano Ronaldo teď bojuje o míč. Cristiano, ten ho tam vymáchal, vole, čeká Ronaldo. Fantastická A šance. gól, vole. Před To je tu pán, vole, Ronaldo. Easy, vole. Easy peasy. Že Jak to nic, Cristiano Ronaldo sloníčko umí, jak nic. umí to všichni vědí, ale tohle Krásně byla paráda. zasunul. Obtančil několik krátů a pak už věděl to s balonem. 2-0, 15 minuta, no co víte si psát, vole. A on si myslí, že umí kličkovat s Neymarem, no. Piče. Statistik, kteří jen přihlíželi tomu, jak neomylně Vůbec, skoro. nemá nárok, vole. Rozbíhá se ke střele. Ne. Vedle. Tak Myslím, to že mám by pod měl kontrolou, počkat vole. a Dát si míč Vidím, na no. svou silnější nohu. Easy win. Easy špízí. Karim Benzema. Přihrávka letí nad Ty Cristiano. vole, to byl míč. Ronaldo. Bílý balet. Tak, tohle byl What? krok jako přitom, What? ale pořád Ještě. v rámci pravidel. Co to bylo, Jednoznačně kurva? si tím zjednává respekt u soupeře, který se mu asi bude chtít spíše vyhýbat. Kedega, pojď na Bejla. Tak Ronalda. Fantastická šance. To chce Ježiši. Škoda. Ty pičo, tak to byl té past, vole. To bylo zakončení, vole, jak odstaní. Podívat se Hej, neznám. proč on já furt, hej, co mu jebe tomu férovi, já normálně budu bombit as, kurva. Dá to? Přehodí mě? Já mám ho z piču snad. Co jsem si volal Ameři. Vůbec neví, vole. Oni podělají ostudu Barceloně, vole. Fantastická šance. To je naše. Piču. To má Casillas. Pojď Ronaldo tady. To je moc, vole, si blázen. Kurva ten kabel mě tady sere. Offside, on tam offsideu, teď můžeš. Fantastická šance. To vybombí levačka. No, to vole, protáhl. Pěkná. Se ocitl za brankovou čarou, takže Pojď. pro Hojko. 3-0. 3-0 konfirmat. Jinak kopec je tady zakončovatel a já tady Nic zajímavého připravuju neukázal. něco. Tu piči. To může být nebezpečné. Hej, oni jsou úplně vlízaní, vole. S Messim pravačkou střílet, vole, z také dálky, jo, tak oni vůbec neví asi. Brankář je ve střehu v každé chvíli. Ti nehráli v životě fotbal, ani se v životě na fotbal nedívali asi, chlapci. Jak se možná divíte, že nehrajeme 15, ale už vám to vysvětlit. Jsme chudí a nemáme dost dobré počítače. No, asi tak. Prostě 14 na plné detaily a 15 na prostě víc. Přihrávka letí na Lionela Messiho. Mám. Ať ty skokot. Bylo for fun. Znovu na něj.
Ježíši, to jsem Výborné nechtěl. čtení hry No, mu dobré, mám. umožnilo ukradnout soupeřovu Kasia fintu. zmahla. Snadná práce pro brankáře. Pojď, roztáhni to. Pojď Benzema. Rychlý a piké, Jsem vole. tam, jsem tam. Já jsem taky. no. Jsi tam byl moc za hráčema už. Kedera, vole, bacha, Kedera nám ukázal. Nice. Je tu center do vápna. Ne, Hezký, ale... No ale neměl jsem střel, já jsem si to měl zpracovat, jsem kokot. Domů. Na pohodu, to mám pod kontrolou. Přihrávka letí na Cristiana Ronalda. Jsou míče, ty vole. Piqué, Škoda. Xavi, je to dirigent jejich záložní řady. Jeho přehled a finální přihrávky jsou pro jeho tým nepostradatelné. Ten Bale, vole, Bale jsem tam ještě ani neviděl vlastně v tom zápase. Nevím, že je na hřišti. Modric do skvělé čtení hry, když překazil přihrávku soupeře. Luka Pojď. Modric. Nice. Faul, vole. No tak, ještě tam vzal. Kot. Na piču. Ty vole, škoda. Ještě? Ne, to ne. Zachycením přihrávky Když dokázal jsem skvělou nechtěl schopnost zpevnit, poziční ale hry ne. a předvídavost. Rozhodčí nejprve poskytl Piču, výbornou, ale nakonec co je? střelka Táhni, přesně vole, zkoušíš. Jsem nic neudělal. No, já si omyl. Máme my? Bude rozek. Barcelona bude rozehrávat od rohového Wow. branku. Piče, Piqué nesmí hlavičkovat. Provedený rohový kop. Piqué je marný, jo. Piqué je marný. Výborný Je tam někdo postek, vepředu? balón svírá v rukavicích. Hop. Pojď. Piču, kam běžím s tím Ronaldem, vole. Modric. Pojď. To se ho líbí. To byl mi... Oh. Škoda, to vole, že tam byl trochu kratší. Rozhodčí právě. Poločas. Poločas. To první poločas. Průběžně Já se napiju. 2:0. 6-6, no čekám, no. Máme úspěšnou střelbu. Je úspěšná, jo, přesně střel. Pohoda. Jdem na to. Začíná druhý poločas ve vedení Real Madrid. Vocas. Karim Benzema. Úplně na piču. Ztratil míču Messi. prvního hráče, no. Messi. Messi, kde jsi? Tady. Khedira. Po zachycení Ty jsi přihrávky kokonu, mají míč ve své boxy. Hop. Co to bylo, vole? Je to jak si podběhl. Přihrávka se nezdařila, protihráči výborně přečetl. Tady Offside. Benzema. U míče jsou hráči Barcelony. Sanchez. Sanchez nemá nárok, vole, to je pep, fuck. Tak má, no. Napálil míč dole. Vůbec nevidí. Berem 2-0. Počínal si teď zbytečně zbrkle. Pojď. Ježiš, ten Modrič, vole, čumí na to jak vocas. A ne, že by přes ten down šel. Zabránil střele v cestě do brány. Karim Benzema. Bale má to? Nemá. Přihrávka Valdez. brankáře. Pojď. Nevyzbytná Ej, faul. To nebyl faul? No ty jsi posral. Velká malá domů. Teď se výborně koncentroval a zastavil přihrávku A jdeš sám. Jestli to nedáš, tak si noob. Jseš noob. Jseš noob, jsi noob, prostě do prázdna. Hej, co to bude, ale co bude? Ale dělej ho! Ty... Co mě šáš, ty teploušu? To byla daleko nosná, vole. Brankář nemá šanci.
Když už chlapci to pauzu, tak taky někoho vystřídám. No, Tak to je krásné. to se někdy stává, no. Takže jsme vyhráli bez boje. Předpoklad titul divize. To dáme. Takže 12 bodů máme a chybí nám bod do postupu a 3 zápasy. To je v pohodě, ale to si necháme už na příští díl. Takže ten dnešní byl takový ten testovací, jak jsem říkal na začátku. Takže budeme rádi za každý like. Můžete nás podpořit i odběrem. Chceš něco říct k tomu ještě? Ne. Díky za slednutí a čau. Jo, nazdar.